Určitě ta motivace, jakoby si to tecování dát, je u každého jiná. Pro někoho je to čistě estetická věc, ale pro někoho je to přesně jako uzavření nějaké kapitoly nebo vzpomínka na něco nebo překonání nějaké těžké životní události. A pro někoho je to třeba i, že si konečně dovolí ten úlet, že si jde pro to potvrzení toho, že jako tak žijem jenom jednou, tak jako nemůžem to tady brát tak vážně. A to je mě třeba hrozně sympatický. Zvlášť u třeba žen, který už prostě mají své roky, ale jako jdou si pro tetování. Mě to strašně baví, tady ten přístup.